Klidné prostředí Šumavy a jejího okolí přitahuje výzkumníky mnoha oborů. Přestože na Šumavě zemětřesení nevznikají, přilákala odborníky zabývající se seismologií, oborem zkoumajícím zemětřesení a šíření seismických vln. Díky bohaté historii hornictví se zde nachází v horninovém masívu množství opuštěných důlních děl. Ta jsou ideálním místem pro umístění citlivých měřicích přístrojů, které je ještě více vzdálí od ruchu lidské civilizace, ale také od přirozeného šumu přírody, například nárazů větru. Volba vhodného místa pro vybudování kvalitní seismické observatoře nakonec padla na opuštěnou zlatonosnou štolu Kristýna z roku 1805, nacházející se ve skále nad Zlatým potokem, nedaleko Kašperských hor. Místo je dnes možné navštívit v rámci prohlídky nově zrekonstruovaného seismologického muzea. Návštěvníci se zde můžou seznámit s historií přístrojů na měření pohybů země, seismometrů, s principem jejich činnosti a vývojem jejich konstrukce za posledních 100 let a také se záznamovými zařízeními získanými seismickými signály a s jejich zpracováním. Stanice se záhy po svém založení v roce 1961 vypracovala mezi nejcitlivější světové stanice. Byl to důsledek jak vhodně zvoleného místa, tak velmi pečlivé práce techniků, kteří tehdy seismické záznamy pořízené velmi citlivými přístroji vyhodnocovali. K seismickému měření se používá seismometr. Ten je založen na principu setrvačnosti, přičemž využívá setrvačnou hmotu, kyvadlo. Když se země začne chvět, kyvadlo se snaží zůstat ve své původní poloze a vůči kmitající podložce se tedy pohybuje. Tento pohyb se zaznamenává a pokud se zakreslí, vznikne seismogram, který zobrazuje jednotlivé seismické vlny. Existuje více typů seismických vln, které se liší svojí rychlostí šíření. Podobně jako paprsky světla se mohou na nějakém rozhraní odrážet nebo lámat a pak procházet dál. K seismometru tedy přichází od jednoho zemětřesení postupně několik seismických vln. Přímá vlna P, přímá vlna S a vlna P odražená od rozhraní zemského pláště s jádrem. Díky vynálezu seismometru na konci 19. století a studiu seismogramů byla postupně odhalena vnitřní stavba země. Jádro, plášť a kůra. Studium seismogramů dále umožnilo přesně určit místo, kde zemětřesení, které seismické vlny vyvolalo, vzniklo. To postupně vedlo k vymezení zón, kde často dochází k silným zemětřesením a v jaké hloubce vznikají. Tato zjištění v 50. a 60. letech 20. století významně přispěla ke sformulování hypotézy deskové tektoniky. Většina zemětřesení, která se vyskytuje na zemském povrchu, tak vzniká na kontaktu tektonických desek neboli litosférických desek, což jsou veliké bloky tuhé, které se vůči sobě pohybují, rychlostí asi řádově několik centimetrů za rok, ale čas od času se to na nějakém místě zaklesne, zakousne, až to dostoupí nějaké meze pevnosti toho spoje, té horniny a ta praskne. A v tu chvíli dojde k tomu rychlému posunu, kdy se za několik okamžiků dožene vlastně ten deficit toho pohybu, který tam narůstal desítky let a to my potom vnímáme jako zemětřesení. 70. léta minulého století byla v historii seismické stanice Kašperské hory hvězdným obdobím. Do té doby byly všude ve světě seismické přístroje naladěny jen na sledování omezeného úzkého frekvenčního rozsahu signálů. Jako první toto omezení odstranil výzkumník Geofyzikálního ústavu Československé akademie věd Axel Plešinger se svými spolupracovníky, když na seismické stanici Kašperské hory v roce 1972 uvedl do provozu takzvaný širokopásmový seismometrický systém. Díky tomuto jedinečnému zařízení bylo možné kvalitně zaznamenávat seismické vlny v rozsahu prakticky všech reálně se vyskytujících frekvencí. Posléze se tyto nové systémy staly standardem moderní seismometrie. Zemětřesení jako taková nebezpečná nejsou. Jsou to ty sekundární efekty, jsou to zejména kolapsy budov, ale jsou to i sesuvy půdy nebo vlny tsunami, které někdy následují po zemětřesení. Zemětřesení bohužel nedokážeme predikovat,
ale co dokážeme dělat, je zmírňovat dopady zemětřesení budováním tzv. Včasných varovných systémů a na jednom z nich teďka pracujeme v Nepálu. Časný varovný systém před zemětřesením vlastně funguje na tom principu, že do oblasti, kde předpokládáme, že bude epicentrum budoucího silného zemětřesení, umístíme seismické senzory, které snímají pohyb země v reálném čase a ta data potom zpracováváme a v okamžiku, kdy zjistíme, že započalo silné zemětřesení, můžeme potom vydat varování do oblastí, kam to zemětřesení ještě nepřišlo. Ničivé seismické vlny se šíří rychlostí přibližně 4 km za sekundu, což je sice vysoká rychlost, ale je to pořád pomalejší než ta elektronická komunikace včasného varovného systému. A to nám dovoluje právě předběhnout tu seismickou vlnu. To nám potom umožní dát několik sekund, desítek sekund, až dejme tomu minutu předem varování lidem té postižené oblasti předtím, než je zasáhnou ty ničivé seismické vlny. Klasické včasné varovné systémy využívají relativně drahých technologií. Ta cena je taková, že si ji země jako Indie nebo Nepál nemůže dovolit. A proto my se snažíme vyvinout levnější systém, který je založený na komponentách spotřební elektroniky. A krom toho, že se podílím na vývoji této technologie, také moje role na geofyzikálním ústavu je ta, že testuju tento systém v Nepálu, kde od loňského roku máme pilotní projekt, kde jsme rozmístili 40 našich senzorů a od té doby pozorujeme ty zemské pohyby v centrálním Nepálu. Seismická stanice Kašperské hory je v současnosti vybavena moderními přístroji světového standardu. Napozorovaná data jsou v reálném čase přenášena pomocí optického kabelu internetem a díky tomu je dnes možné záznamy stanice sledovat a vyhodnocovat z kteréhokoliv připojeného počítače kdekoliv na světě. Stanice je součástí České regionální seismické sítě a také mezinárodní sítě stanic. Naměřená digitální data se nepřetržitě předávají do geofyzikálního ústavu v Praze a dále do mezinárodních center, kde se používají k určení základních údajů o zemětřeseních a následně ke zpřesnění znalostí o stavbě země a procesů, které v ní probíhají. Na seismologii mě fascinuje především to, že je spousta ještě témat, která je potřeba dořešit, je spousta otázek, na které neznáme odpověď. A vlastně čím víc se dostáváme k jádru věci, tím víc si uvědomujeme, kolik toho ještě nevíme.